Jo. Tak dobrý den, vážení a milí naši příznivci penzionu Sipka. Moc vás zdravím v novém roce. Přeji vám hodně krásného aby naše další cesta byla taková, jakou si přejeme. A jedno z prvních videí, které vám přinášíme v tomto novém roce, je video o potní chyši, kterou nám tady blíže přiblíží Adélka a její muž Joe Sálí, které tímto zdravím, a jejich krásná malá dcerka Jasmínka. Já jim na úvod předám slovo, aby se sami představili, řekli něco o sobě. Dobře, děkujeme a taky vás zdravíme všechny, kteří se díváte. Děkujeme moc Martince za tohleto uspořádané video a rozhovor, že vlastně lidi se můžou dozvědět, a vy se můžete dozvědět víc o potní chyši. Potní chyše a temazcal je vlastně totéž. Je to mexická tradice odtamtud, kde Joe Sálí pochází, tak posledně říkal, že to vlastně v Mexiku dřív dělali potní chyše, ale vlastně potom už nesměli, a tak se ta tradice přesunula do Kanady a směrem na sever, k severním indiánům, a postupně se znova po té inkvizici vlastně mohlo víc zase dělat zpátky ty potní chyše a vlastně znovu začali i v Mexico City dělat, takže on vychází z té tradice aztécké a určitě by vám k tomu řekl sám víc, k té tradici. Hola a todos, ahoy. Pues el temazcal es una ceremonia prehispánica que Moc vás zdravím. Temazcal je prehispanická ceremonie que se ha llevado a cabo desde hace 500 años a už více jak 5 let se vlastně dělá y pues no ha dejado de hacerse porque se han encontrado muchos beneficios para nuestra salud. a nepřestala se konat, protože se našlo mnoho výhod a pomocí pro naše zdraví, které má. Y pues también para conectarnos con la naturaleza, con los elementos, con los rumbos. Taky nás spojuje s elementy a světovými stranami a Y pues es muy recomendable para poder sanar muchas cosas internas de generaciones también pasadas. A je taky hodně užitečná pro léčení starých generačních trablí, problémů a starší energie, která neproudí generace. Muy recomendable para quemar muchas toxinas en la actualidad con las enfermedades que se encuentran en nuestro exterior. Tak je výborná na to, aby jsme spálili toxiny, které máme v těle, ať už fyzicky nebo emočně. Y la conexión con lo natural que pues justo estas nuevas generaciones tenemos que revivir y reencontrarnos con ellos. Já trošku taky využiju teďka tu pauzičku a vstoupím do toho. Mohl by nám ještě Joe Sálí vlastně říct, jak on se k tomu dostal, že dělá potní chyše? Nebo jak to začalo u něho? Nebo... Pues yo me dedicaba a otra cosa, al servicio, a la hospitalidad en restaurantes, y siempre tuve un llamado interior que no me dejaba en paz y buscaba alternativas. On se vždycky věnoval jako jiné alternativní práci, vlastně pracoval jako barman
ale tahle práce vlastně říká, ho jako celkově nenaplňovala. Vlastně bavilo ho to, byl v tom dobrý, ale hledal vlastně něco víc. Y en la búsqueda de mi interior de espiritualidad conocí Temazcal en San Pancho, en la Ribera Nayarit. A pro své cestě poznal Temazcal v Nayaritu, Rivera Ancha. Y ahí me di cuenta que para poder seguir caminando necesitaba encontrarme con mi raíz, con mi origen. A tam si všiml, že proto, aby mohl pokračovat vlastně dál, tak se potřeboval spojit se svými kořeny. Y al seguir con esta búsqueda interna propia, llegué a estas ceremonias de Temazcal que han ayudado mucho hasta ahora. A aby se takhle jako vnitřně dál mohl nacházet, tak vlastně se v tu chvíli setkal s těmi potními chýšemi, které mu hodně pomohly v tom hledání. Y conocí la danza del sol, los temazcales, A tím vlastně poznal tanec slunce, potní chýše, ceremonias con los Gurraitaris, como ceremonia de peyote, a pejotlové ceremonie. y decidí caminar el camino de mis antepasados para revivir todo lo que ellos habían dejado en este plano. Tak se rozhodl pokračovat v cestě svých předků, kteří vlastně nechali tohle všechno pro ostatní lidi poznání. Takže je vlastně to nějaká rodová tradice v jeho rodině, že to vlastně dělali předtím jeho předci? A es como una tradición de tu familia? No. Ne, No es una tradición familiar. není to jako rodinná tradice, spíš jako tradice vlastně jejich jako těch předků, těch aztéckých předků a dalších různě po té severní Jižní Americe. Fajn. Tak já totiž mám tady nějaké otázky. On vlastně se toho Joe Sali už dotkl, když říkal, že to má význam nejenom v té, když to tak řeknu, psychické rovině, tak ale i v té fyzické. Je možné třeba, že se dají léčit nějaké, nebo pomoct při léčení nějakých konkrétních třeba nemocí nebo neduhů v těle? Ano, ano. Já si pamatuju, že měli u sebe jako ženu, která měla kancer, která měla rakovinu vlastně, jako zvala k ní na potních chýších. A bylo to jako pro ní vlastně hodně ulevující a ta rakovina se stabilizovala. Si pamatuju. ¿Y cómo sería? ¿Ella se estabilizó? ¿Y cómo fue algo más? Ella está mucho mejor y je na tom mnohem lépe. sí, no día normal. Pokračuje běžným životem, tak jako vlastně předtím. A pregunta Martinka más si hay como beneficios físicos. Sí. Hay muchos beneficios físicos. Se týče fyzických vlastně, proč lidi vlastně má smysl pro ně, aby fyzicky do potních chýše šli? Como deja afuera la piel vieja y reafirma mucho como nuestras células, nuestros músculos, nuestros tejidos, refuerza el sistema inmunológico. A že vlastně nám pomáhá jako odkládat tu starou kůži, že posiluje vlastně naše buňky uvnitř v těle a náš imunitní systém. Quema pues, toxinas. A pálí toxíny. Y científicamente está comprobado que hay una radiación dentro del temazcal que genera iones negativos. A je to zkoušeno, že vlastně v potní chýši je taková radiace, která generuje jako negativní iony. Aha.
Y los iones negativos lo que ayudan es a regenerar células muertas. Že ty negativní iony to, co dělají, že vlastně pomáhají regenerovat mrtvé buňky v těle. Regenerovat, teď jsem neslyšela regenerovat, co jsi říkala? Mrtvé buňky v těle, ty, co prostě odumřely z nějakého důvodu, právě proto i na tu rakovinu to má velmi pozitivní účinek. A vůbec cokoliv, co v tom těle máme, tak je poškozenýho, tak vlastně ta protein je transformuje. Y obviamente sabemos que las enfermedades son toxinas en nuestro cuerpo, entonces al quemar toxinas, pues nuestro cuerpo está sanando. Tím, že vlastně víme, že většina nemocí jsou toxiny v těle a že vlastně tím, že my regenerujeme tyhle ty buňky a ty toxiny odchází, tak se vlastně léčíme přirozeně. Dolores musculares, lesiones. Bolavý svaly, taky různý prostě třeba poranění po operacích. Sí, rupturas hasta ayuda a la regeneración de cartílago, ¿no? El mismo hueso. Taky s kostmi pomáhá. Yo lo viví con una patada que tuve de caballo. Joe Sálí to zažil, že ho vlastně kopnul kůň do lidka. Una patada de caballo que me rompió la semilla y gracias a Temazcal tuve una regeneración más pronta. A že vlastně díky potní píši se mu uzdravilo daleko rychleji. Když jsme ještě u toho fyzického těla, jsou nějaké kontraindikace nebo někdo, kdo by jako se neměl účastnit té píše? Son nějaké, hay como contraindicaciones para alguien que no debería venir a Temazcal. Sí. Solo cuidar bastante personas que tienen algún problema en el corazón y la presión alta. No es que no puedan asistir, sino que tienen que tener un trabajo especial con ellos. Jo, ano, je potřeba hlídat lidi, kteří mají třeba nějaký problém jako se srdcem, alterace jako srdce. A není to, že by nemohli se účastnit, ale je potřeba na ně dát prostě trošku větší pozor, pohlídat, když přijdou. A ještě si taky pamatuju to za sebe, že jsme tam měli častokrát lidi třeba, kteří měli klaustrofobii a že i tam jsme jakoby se těm lidem věnovali více, ale většinou ta potní chýše vlastně si mohli sednout třeba ke dveřím nebo blíže k tomu východu a ještě se nám nestalo, že by to nakonec tím jako neprošli hezky a byli tam i lidi, kteří pak říkali, že vlastně se jim to zlepšilo, tak klaustrofobii vůbec celkově. Takže s tím vždycky to jako, nebylo to překážka, ale bylo potřeba dát větší pozor. A když jsme teď probrali to tělo, tak Joe Sálí to taky nakousl, že vlastně ty potní chýše mu pomohly propojit se vlastně s jeho kořeny nebo s jeho prostě tradicí toho národa. Jaké to může mít vlastně další účinky na té, řeknu, duševní nebo duchovní úrovni? Pues podemos comparar el temazcal también con una meditación de cierta forma forzada. Můžeme tak jakoby trošku přirovnat temazcal s takovou jako meditací, která prostě se děje, ať chceme nebo nechceme, když tam sedíme. Ya que a veces nos lleva a nuestro límite y si no mantenemos nuestra concentración en la respiración, pues no podemos sentir tranquilidad o calma dentro del espacio. Která nás vlastně vede k našemu limitu, ta meditace a vlastně, když neudržíme ten dech jako klidnej a vyvážený, tak vlastně docházíme k tomu, že nemůžeme zůstat v klidu v tom prostoru, takže postupem času nás to do toho klidu vlastně přivede a to nám poslouží pak v životě. Y como sabemos que la respiración, como las otras prácticas como yoga, meditación, esa es la conexión a nuestro espíritu. A jak víme, že naše
že náš dech je jako spojením vlastně s naším duchem a ten klidný dech nás vede dovnitř, do nás. Temazcal es un buen guía para todavía viajar a este trasfondo propio nuestro y de generaciones pasadas que nos afecten emocionalmente para trabajarlas constantemente con estas prácticas de temazcal a base del calor y de los elementos. A to nás vlastně vede k tomu spojovat se právě dovnitř skrz ten dech a sklidňovat svůj dech a sklidňovat svoje tělo a právě se zase spojovat s těmi kořeny a s těmi předky. To je všechno tak propojené vlastně. Y pues de esa forma los abuelos lo veían como una nave espacial, ¿no? Že naše babičky, dědečkové to viděli jako takovou jako kosmickou loď vlastně, tu spodní tíši. Con la cual podías viajar a diferentes dimensiones, miedos, y poder trabajarlos en este plano del presente. Takže díky tomu můžeš cestovat vlastně nebo můžeme cestovat do různých úrovní, frekvencí a i vnitřních třeba strachů a pracovat s nimi tady na Zemi. A ještě jsem další dotaz, tady byl, co děti? Můžou třeba děti se zúčastnit potní chyše? Sí. Ano. Los niños desde 8 días de nacido pueden practicar temazcal, ya que es el mismo ambiente en donde ellos estuvieron anteriormente. Jo, že děti vlastně od 8. dne narození klidně můžou přijít do temazkalu, protože to je v podstatě jejich prostředí, kde byli předtím v Hůně vlastně matky svojí. Takže můžou. Většinou to děláme i tak, že věnujeme třeba dětem první bránu, která je taková jemnější, je tam menší horko a děti můžou sedět právě blíž tomu východu s maminkou a kdykoliv si přejou odejít, tak jim ten prostor dáme. Takže to bývá pro ně moc příjemný. A pak jsou děti jako třeba naše malá Jasmínka, která prostě v potní chyši vydrží skoro celou dobu. A už dokonce předposlední temazkal, co jsme zažili, tak tam tak jako tančila, poskakovala, radovala se z Bohu. Takže je mnoho dětí, kteří si to moc užívají. Kolik má Jasmínka měsíců? 10. A kolik už prožila potní chyši teda za tu dobu? ¿Cuántos temazcales ella? Casi al mes. 10 asi tak nějak, 10-15 už určitě. Tak to je tak 1 měsíčně, lehce přepočítáno. To mě přivádí k další otázce, jak třeba často je dobré si tu potní chyši dělat nebo chodit do potní chyše. Mínimo una vez al mes. Takže minimálně jednou za měsíc, zrovna tak. Es como cuando tú vas a un spa, ¿no? Je to jako kdyby člověk šel do spa vlastně, do nějaké... Solo que es como una combinación de ir a un lugar donde te relajas y de ir a una terapia psicológica. Y se dice que el mejor psicólogo es uno mismo. Že to je jako když člověk se nejenom uvolní fyzicky, ale zároveň jako kdyby šel k psychologovi a říká se, že nejlepší psycholog je člověk sám sobě. Takže to vlastně ta potní chyše dělá. Y si se va a tratar una enfermedad en específico, lo recomendable es una vez a la semana. A kdyby to byla nějaká konkrétní nemoc, psychologická nebo fyzická, tak lepší jednou týdně. No v Mexiku vlastně je těch potních chyší tolika, že tam se léčí tohle tak běžně. Ayuda mucho para adicciones, trauma, malos hábitos. Že velmi pomáhá na závislosti, špatný zvyky, třeba i při dětě. Super. Teď nevím, jestli se slyšíme tady. Ano. Jo. Slyšíme hezky. Super, tak super. Já jenom tady mi něco píše ten Zoomík, tak
trošku mu tady potřebuju něco s ním spravit. Tak, ale hnedka se vracím a chtěla jsem říct, že bych ráda teďka teda nasdílela obrazovku, kde máme vlastně na sípce kalendář akcí a doufám, že to vidíte. Ano. A tady mám vlastně nasdílenou tu akci, která se bude u nás konat. Je to vlastně Potní chyše 9.3. od 12 hodin. Mám tady i nějaké fotečky k tomu a článek, tak jenom jsem chtěla ukázat, že kdybyste někdo chtěli si přečíst ještě víc informací, případně i tady na konci je pak přihláška, takže se rovnou přihlásit, tak je možno tady vlastně na odkaze sipkarovensko.cz/kalendář akcí. Tady už vás to potom povede, že vlastně si můžete přepnout na březen a v březnu je tady ta možnost se přihlásit. Tak, teď bych doufám, že teď budu umět vědět. Ano, tady. Tak, takže bych tímto ráda pozvala všechny, které zaujalo tohle téma. Já teda sama jsem se už účastnila několika potních chyší a musím říct, že pro mě to vždycky byla trochu výzva, protože já třeba úplně nedávám takové ty horké finské sauny a tak. Takže vždycky jsem měla tak trošku jako obavy, ale pokaždé to bylo moc krásné, takže sama se na to vždycky těším. A vlastně jednou jsem zažila přímo i to stavění té potní chyše, což teda by byl asi případ té naší akce, kdy přímo by se ta potní chyše i dělala. A je to vlastně moc krásný rituál na celý den, dá se říct, nebo na celé odpoledne. Tak jestli byste nám k tomu mohli něco říct? Es poder regalar alguna ofrenda, disponer semillas o A že i říká Joe, že je fajn přinést s sebou nějaké třeba semínka nebo dary, proto když společně stavíme tu potní chyši, že to je fajn a es sobre la construcción tal que sentido tiene para ir construyendo. La unificación de poder hacer el propio espacio para sanarnos. A smysl, proč vlastně vůbec stavět společně, že to je jako spojení vlastně nás všech, proto aby jsme si společně postavili ten prostor, ve kterém se budeme společně léčit. To je jako velká síla. A já bych ještě dodala, že taky při práci se člověk hodně přiblíží k těm ostatním. Je to vlastně taková jako taky krásný druh terapie a sdílení a takového skutečného poznávání, vytváření přátelství, které vznikají takhle při práci, bývají moc krásný. Protože pak ten samotný temaskal už je hodně léčivý a už je hodně o sobě, osobní, ale při té práci se tak poznáme a můžeme si vytvořit právě tyhle ty přátelství třeba na celé. Super, a ještě nám prosím tě řekni něco o tom nápoji lásky, který děláš u těch potních. Jo, no to je tak, to je takové jako právě k té potní chyši super, protože ta láska, když vstupujeme do potní chyše a napijeme se nápoje lásky právě v té potní chyši, tak to tak krásně otvírá srdíčko, hrdlo na zpěv, srdíčko na sdílení a naše lůno na to, aby jsme mohli cítit, že jsme všichni vlastně jedno nakonec. Tak my si předtím nacházíme tak hodinku času před potní chyší, mezi tím, co muži vlastně pracují, tak my ženy a samozřejmě muži, kteří chtějí, tak taky si sedneme a vytvoříme si z 13 bylinek a 3 kůr takový tradiční mexický nápoj lásky, tomu říkáme. Oni to nazývají čolišpa v Mexiku.
a vlastně sloužilo to dřív porodním babičkám k tomu, aby ženy snadněji porodily. Právě opravdu otvírá krásně ten kanál porodní. A zároveň to sloužilo jako harmonizování právě toho srdce, uvolňování starých emocí, podporování. A máme s tím krásný zážitky, že třeba jsem zažila jednoho muže, který právě si takhle dal tu potní píši s nápojem lásky a ono to je takový jako zesilující poměrně. Tak pak přišel po té potní píši a říkal, no, já jsem si teď uvědomil, že vlastně utíkám od těch svých kořenů pořád a už to nechci dělat a asi se teď přestěhuju za svou rodinou a budu nějaký čas žít s rodinou, abych si ty vztahy zase s nima jako zlepšil. No a takový jako se dějou velký změny, že opravdu to krásně s tím nápojem lásky pracuje. No a já vám samozřejmě povím všechny ten postup, jaký bylinky, napíšem si seznam, a tam budou s námi ty bylinky, popovídáme trošku o bylinkách, co nám dá čas a potom teda ochutnáme. Tak já už moc těším teda, tak nebudem prozrazovat úplně všechna tajemství potní chýše, to si myslím, že by úplně nebylo dobrý, ale takhle jako na to seznámení si myslím, že to takhle stačí. Takže vám moc děkuju za sdílení a za otevření tady toho tématu. A vás všechny ostatní moc zvu. Ahoj, Jasmínko. Zvu na naši akci, která teda bude 5. března. Můžete se přihlásit na webu www.penzion.cz v kalendáři akcí, už je tam vytvořená událost a moc se teda na vás těšíme. Tak zatím se mějte krásně a doufám, že se všichni v březnu, nebo s většinou, nebo s velkým počtem z vás.